Sergej Pavľuk má z mojej strany obrovský obdiv, pretože z One Man Show sa stalo niečo veľké. Sme firma, ktorá naozaj ťahá za jeden povraz a LinkedIn posúvame dopredu. Využil príležitosti pred niekoľkými rokmi a neustále nám pomáha sa v tom zdokonalovať. Storymeters, to je pro mě naprosto iracionální projekt. V podstatě nejjednodušší cesta, kterou můžeš mít jako konzultant LinkedInu, je konzultovat LinkedIn. Storymeters je projekt, v rámci kterého dělám úplně všechno, kromě toho, abych konzultoval LinkedIn. Jenže pokud chceš dělat velké věci, tak jednoho krásného dne se musíš naučit, že je nemůžeš dělat sám. A že k tomu potřebuješ tým, který to dovede dělat lépe než ty. Největší hodnotou Storymeters je tým naprosto vycvičený k tomu, aby svému klientovi doručil obchodní jednání, náborové jednání a vliv, tedy přesně to, za co ho ten klient platí. Pokud se díváte na zeď LinkedInu, tak tam vidíte zpravidla příspěvky, které nemají nic společného s obchodním účelem. Jsou to příspěvky, ve kterých se lidé baví o společenských tématech, o politice, o osobním životě. Jsou to příspěvky, které, nechci říct, že nepatří na sociální síť, která je pracovní, ale která na té pracovní sociální síti nepřináší výsledek. Naší práci je tam publikovat obsah, který mnozí mohou označit za suchy. Je to profesní obsah. My ho zpracováváme společně s klientem, zpracováváme ho v populárně naučné podobě. Zpracováváme ho tak, aby vašeho potenciálního klienta, anebo jde-li o náborovou spolupráci, tak vašeho potenciálního zaměstnance, aby ho přesvědčil, že se s vámi chce bavit. A možná od toho potenciálního adresáta dostaneme nejméně lajků a nejméně komentářů ze všech možných variant komunikace. Ale za to vůči vám bude mít největší profesní zájem a respekt. O to se nám jedná. Vojtěch Forejtek, náš obchodní ředitel a výkonný ředitel, který mě teďka režiruje za kamerou, se mě ptá, co nás odlišuje od konkurence. Já opravdu chci sundat botu a hodit po něm botu. My nemáme konkurenci.